Milí diváci, dovolte mi, abych dnes ve studiu přivítala zástupce značky Ramisio, Vojtěcha Juřenčáka a Norberta Hájka. Hezký den, buďte u nás vítáni. Děkujeme, dobrý den. A také ve studiu vítám pro někoho známou Marušku Šorfovou. Já jsem jako přísedící tady, čtvrtá do party, protože vlastně jsem pány objevila na Minervě, byli jsme sousedé, a měli tam nápis kustovnice čínská. Já jsem vůbec nevěděla, co to je. Jo. A když jsem to dozvěděla, dali mi ochutnat, tak to teda bylo něco. Protože jsem byla hodně nachlazená vůbec, prostě jsem byla ráda, že jsem byla ráda, jak mi pánové nalejvali, tak jsem se vznášela jako holubička. K jednotlivým produktům značky Ramisio se postupně dostaneme. Mě by ale zajímalo, jaký příběh stojí právě za značkou Ramisio. Firma Ramisio je česká společnost, která vznikla v roce 2012. Tady tu společnost založil Vladimír Drost, to je pán, který vlastně pochází z Havířova, a je vlastně 100% vlastníkem firmy. A jelikož ta firma vznikla u nás a jelikož on srdcem je pořád ještě Čechoslovák, tak kolikrát udáváme, že se nejedná o českou společnost, ale jedná se o československou společnost. Tudíž máme něco, co vyšlo z naší země a co je původem opravdu české a celá ta myšlenka vlastně vznikla v Česku. A co znamená samotný název Ramisio? Tak rá to je složení, nebo spíš překlad slunce a mise, sluneční poslání volnou formou přeloženo. Takže tenhle ten název vzniknul složením těchto dvou slov a předat lidem moudrost té tradiční alternativní medicíny, kterou majitel sbíral po těch cestách v Asii a předáváme tyhle ty poznatky dál do světa. Značka má také své logo. Co logo znamená? Co byste vy řekla a co byste si pod tím dokázala představit, že to logo může znamenat? No, já si myslím, že to znamená slunce, nebo mi to tak jako připadá jako slunce. To takové zářivé, čisté. Přesně tak. A vlastně i to slunce je trojrozměrné. Má trojí rozměr a je to způsobené tím, že je sestavené vlastně z klasů obilí. A z klasu obilí z toho důvodu vlastně, že když člověk se dostane do meditace a nachází se někde v obilí a ze spoda vzhlíží ke slunci nahoru, tak vlastně je to takové krásné zosobnění toho, že je propojené nebe a propojená zem a proto vlastně do toho slunce byly vložené tady ty klásky toho obilí. Z čeho jsou vlastně vaše produkty složeny? Co je takovým hlavním principem těch produktů? Přece zkuste něco čínské, že? Ten nejzdravější, to jsem si přečetla z vašeho kataliku, nejzdravější vlastně rostlina na zemi. Přesně tak, jak říkáte. Vlastně, co se týká těch našich produktů, tak my tady budeme vlastně představovat čtyři. Všechny čtyři jsou tekuté a budeme se vlastně bavit o úžasné rostlině kustovnici čínské, tak jak říká tady Maruška. Budeme se tady bavit o hlívě ústřičné, která samozřejmě je to houba, o které její účinky jsou známé všude po světě. A budeme se tady bavit taky o rostlině aloe vera, což je vlastně jediná rostlina, kdy za celou paletu historie byla vlastně kvůli ní vedena válka. Kvůli žádné rostlině nikdy válka vedena nebyla, kromě aloe vera. A budeme se tady vlastně věnovat taky a bavit o tekutém kolagenu. Tak já si myslím, že si postupně ty produkty hlavní nebo stěžení pro vás představit a z čeho jsou složeny a vlastně i s čím pomáhají. Hlavní produkt, kterým společnost Ramisio přišla na trh, je kustovnice čínská. Já už si chystám hrnek. Bravě. Která roste v provincii poblíž Himalají a je to provincie Ningxia. Roste to zhruba 2 až 3 tisíce metrů nad mořem, kde ještě máme čisté prostředí. Tyto plantáže jsou zavlažované řekou, která je blahodárná na minerální látky. Proto i ta rostlina má tyhle ty blahodárné účinky pro náš organismus. No a v této oblasti je to označováno za plod dlouhověkosti, vitality a krásy. Čím nám taková kustovnice čínská, kromě dlouhověkosti, může ještě pomoci? V
prvé řadě je to komplex veškerých minerálních látek, vitaminů, stopových prvků, antioxidantů a dalších výživných hodnot pro náš organismus. Dovede nás odkyselit, nastartuje metabolismus, dovede nás povzbudit po té psychické i té fyzické stránce. Je pravda, ale... Maruška už má s ní zkušenosti. Je to teda síla, ne jako byle, co prodávají. A jak kustovnice čínská, neboli goji, jak dlouho to trvá, než se vyrobí? Tam je třeba si uvědomit základní vlastnosti té kustovnice čínské, protože na tom trhu je k dostání i sušená verze. Uh-huh. A díky tomu zpracování se 60% účinnosti kustovnice čínské likviduje. A není v té sušené zachovaná složka germánium. Je to složka, která je protirakovina. Má protirakovinné účinky. A v této formě, v té tekuté, majitel si uvědomil, že získá veškerou tuhletu hodnotu a do 6 hodin sběru tenhle ten produkt lisuje za studena. Tím, že vysaje se vzduch pod dusíkem, uzavírá se láhev a tenhle ten produkt jde v této formě k vám až na stůl. Co všechno obnáší, než majitel značky Ramisio pustí na trh nový produkt? Tak určitě, když se nad tím zamyslíme i my sami, tak je nám jasné, že nic se neděje hned a všechno nějaký čas trvá. A každopádně určitě důležitá informace u našeho pana majitele je ta, že v podstatě 20 let se věnuje zdravému životnímu stylu a 20 let se věnuje především svému tělu. Věnuje se rozvoji zdravé výživy a všech zkoumání všech nových možností, ať už na přírodní bázi, nebo na bázi vůbec vesmírné, a co všechno je možné. A vlastně z těch poznatků, kdy vlastně přes 20 let cestuje po celém světě a vyhledává lokality, do kterých se normální člověk možná ani nemůže dostat a nedostane, tak ten proces, než přijde na trh nějaký produkt, tak samozřejmě v první fázi ho testuje sám na sobě a musí podstoupit takovou tu oběť testace a je spousty produktů, které i třeba dlouhodobě vyvíjel a nepodařili se uvést do toho stavu, aby to bylo použitelné pro lidi. Takže můžeme se bavit, že každý ten produkt, než se dostane na trh, tak je to proces třeba 2, 3, 4, klidně 5 let. A mě by zajímalo, jak vy osobně jste se dostali k produktům Ramisio? Co vás k tomu přivedlo? S tímhletím produktem mě seznámil můj lékař, který mi představil kustovnici čínskou. V době, kdy ta kustovnice čínská mi byla představena, tak můj přístup k tomu byl, že jsem absolutně nevěřil, že nějaká šťáva dovede člověku až tak být blahodárným přínosem. A je třeba vyzkoušet tenhle ten produkt, protože opravdu na tom trhu je i několik možných mutací, ale je třeba vzlížet na etikety a přečíst si tu kvalitu. Ta kvalita je velice důležitá. A je to jediný originál, který je bez konzervačních látek, bez jakýchkoliv příměsí. Je to čistý dar přírody. A jak poznáme, že právě se jedná o kvalitní kustovnici čínskou? Tak mnoho produktů, které jsou na tom trhu, tak na etiketě mají buď pasterizované, nebo jsou tam příměsi soli a dalších složek, které jsou nežádoucí pro náš organismus. A kolik takové kustovnice čínské bychom denně měli vypít? Nebo jak dlouho se vůbec užívá? Je tam nějaká doporučená dávka? Tak, doporučené dávkování je 25 ml jako prevence. Pokud člověk má jakékoliv zdravotní problémy, tak už je tam individuální přístup a je to třeba i konzultovat i pod dohledem lékaře. Uh-huh. Maruško, jak vám chutná kustovnice čínská? Vynikající. Jak byste popsala divákům chuť? Chuť, ono se tak nedá popsat, že to je vlastně... To musíte prostě ochutnat. Ono se tak nedá popsat, proto právě si myslím, že jakoby všichni měli potom ochutnat, ale hlavně, že to pocítí na sobě, na zdraví a vůbec, protože to vlastně, jak si říká, léčí i rakovinu a vůbec... To přesně tak, jak říkáte, s tím, že i spousta lidí, kteří jsou nasměrováni především na vesmír a jsou nasměrováni na duchovno, tak i když jsme tady vzadu v zákulisí dávali kustovnici chutnat, tak opravdu ti lidi říkají, že pijou něco specifického a už když to člověk ochutná tu jednu denní dávku, ten malý štamprlík 20 ml vypije,
tak ví, že do svého těla dostal něco, co je naprosto jiný prostě od ostatních produktů. Takže v momentě, kdy se do toho opravdu člověk nacítí, tak ví, že pije něco hodně specifického. A už jenom vlastně tím, když vlastně se podíváme na tu láhev a vidíme, jak zůstává na skle ta vláknina, tak je jasné vlastně, že je to obrovsky hutné a tím pádem, že se to jenom vylisuje, opravdu tam není žádný konzervant, tak to z toho produktu dělá takový, já říkám vždycky, Rolls Royce ve své kategorii. Konkrétně s jakým onemocněním nám může právě kustovnice pomoci? Ta škála je široká, tak můžeme začít od toho samého začátku. Vzhledem k tomu, že tam je ta zachované germánium, tak je tam obrovský zdroj antioxidantů, které nám vychytávají volné radikály. Dovede nás povzbudit po té psychické stránce. Má velice účinnost blahodárnou proti degeneraci nervové soustavy. Povzbuzuje nám mozkovou činnost, takže vhodné i pro studenty. Lépe si pamatují látku. Krásně nám stabilizuje krevní tlak, někde nám snižuje, někde nám zvyšuje. V tomhle směru máme krásné poznatky. Cukrovkáři, astmatici, alergici, krásně prolehčuje plíce, velice výborné na oči. Je tam spoustu beta-karotenu. Obrovský zdroj vitaminu C, vápníku, osteoporozu. Máme i lékařské potvrzení, že máme o 2% zlepšení v tomto stavu během půl roku. Tak na oči bychom to potřebovali, Maruško. Určitě ano. To prostě je to zázračná rostlina. Že jo? Na tom se určitě shodneme. A i v podstatě i různé prohlížeče a internetové možnosti se dá dohledat naprosto všechno a zjistit si a uvěřit si vlastně, jestli opravdu to, co tu jimi říkáme, jestli je to pravda a jak to vlastně všechno je. Těch zkušeností je tady obrovské množství. Já bych z toho vypíchnul. Mám tady pána, který měl předoperační vyšetření bypassu, měl být na operaci bypassu, a kde mu zjistili předoperační vyšetření, že má leukemii. Tak operace se nekonala, manželka se domluvila s lékaři, že tomuto pánu, manželovi, že to nezdělí, že by se z toho psychicky sesypal. Pán do dneška neví, že má leukemii, je bez jakýchkoliv léku, bez jakékoliv léčení, odešel s tím, že má špatnou krev, pije mi 20. láhev a leukemie je na ústupu. To je úžasné. A můžeme si prozradit, jak se cenově pohybuje láhev kouči? Tak cenově je to dostupné pomocí registrace, která je bezplatná. A registraci děláme potom s osobní schůzkou, s tím, že člověku vysvětlíme, jaké tam jsou možnosti. Možnosti je více. Já tomu říkám švédský stůl a z toho stolu si člověk může vybrat. Člověk si potom nakupuje za nákupní ceny. Vy jako značka Ramisio na našem trhu nemáte velkou propagaci nebo velkou reklamu. Vy spíš jdete přes tu cestu osobního doporučení. Přesně tak. Osobní doporučení a majitel má filozofii i v tom směru, že chce pomoct lidem jak se zdravím, tak i po té finanční stránce, protože nemáme nikde reklamy a v tomhle směru za to, že doporučíte produkt, firma vám dovede dát i tu odměnu. Protože vy jste potom tu, ano, dokáže to ocenit, vy jste tou reklamou. Můžeme si představit další produkty? Určitě ano, ještě bych se vrátil k té kustovnici čínské, protože asi bude zajímat diváky její účinnost a ta účinnost je velká v tom směru, že dovede, jak už jsem se zmínil, odkyselit organismus, nastartuje ten metabolismus a člověk dostává energii, životodárnou energii. To, co dneska v té potravě chybí, antioxidanty, minerální látky, vitaminy, je tady až o 90% úbytek nutričních hodnot v potravě, tak lidé strádají. A máme tady obrovské zdroje chemie, která potom ulpívá v tom těle a to vyvolává potom časem ty civilizační nemoci. Díky tomu, že ta goja dovede najít tyhle ty ložiska, usazeniny v tom těle, dovede to rozpustit, vyloučit z toho těla ven, tak lidé se nám zbavují různých těch civilizačních nemocí a zbavují se léku. Vracejí se k tomu přírodnímu zdraví. A to je vlastně vaším cílem, se navrátit k tomu? Určitě ano. Normálnímu zdraví. Já jsem vám říkala, nemáte nikde reklamu. A přitom to je tak něco vynikajícího, jo, jak to je možné, proto jsem vás pozvala. Tady jsou cesty hodně sledované, tak aby diváci věděli, jak taky vlastně jasně. To všechno obnáší, že jo? No. My si toho taky velmi vážíme a jsme moc rádi, že tady s váma můžeme být a
A určitě i já, jakožto velmi pozorný a pravidelný sledovatel cest k sobě, tak vás obdivuji za váš elán a entuziasmus a myslím si, že i každý divák, který je na té druhé straně za tím televizorem, tak moc dobře ví, kdo je Marie Šorfová. A... No to určitě. Tak a co za ní stojí, takže i my určitě děkujeme. Teď vy také máte přednášky, teď budete mít přednášku vlastně na Minervě, že? Děláme vlastně... Přednášky o zdraví a vůbec celkově, že jo? Taky. Přesně že tak. Že taky ještě lidičkám hodit, jako. To je taky dost zajímavé, že vlastně, co se týká firmy, tak jakékoliv veškeré vzdělávací akce nebo přednášky, tak jsou zdarma, jsou volně přístupné, s tím, že nejedná se o žádné prodejní akce, ale bavíme se tam vždycky o konkrétních zdravotních problémech. A tak, jak vlastně tady tak představujeme a ochutnáváme vlastně produkty, takže je možné navštívit lidi, co se zabývají a spolupracují s Ramisiem po celé republice. A jednoduše to jenom najdou vlastně v kalendáři na našich internetových stránkách. A nejbližší přednášky, například tady v Praze, tak jsou v neděli třeba na Minervě u úžasné pořadatelky paní... Já si přečetla hned, paní, že máte paní Helenky Erdéliové a to já mám v neděli na 15. a potom 31. vedle Národního divadla tento měsíc. Taky moje přednáška. Máte i po celé republice, ne, přednášky? Ano, přesně tak. I takový předváděcí akce také máte někde taky, že? Určitě. Působíte i na Slovensku? Samozřejmě určitě na Slovensku. Firma se rozvíjí do celého Evropy a tenhle ten produkt už je v oblibou i v zahraniční klienteli. A kde jsou vaše distribuční místa? Jsou to kamenné obchody nebo prodáváte produkty přes internet převážně? Určitě ne kamenné obchody, protože firma má internetové stránky. Mm-hmm. Jak už jsem se zmínil, je tam registrace pod určitým identifikačním číslem toho člověka, který vám o tom sdělil. A na základě této registrace si můžete produkt koupit za nákupní cenu. Můžeme si představit další produkty? Určitě. Královský kolagen. Je to královský kolagen pro mladistvý vzhled, pro vaši krásu. No, tak to sem hrňte. Ty to nepotřebuješ. A tak jako dobrá prevence. To jsme ještě nenačali, že? No. Tenhle ten kolagen, když to vezmu od začátku, v našem těle od 25. 30. roku postupně kolagen ubývá. A je třeba i dodávat ten kolagen, vděčíme kolagenu za to, že jsme pružní. A tenhle ten kolagen, který tu vidíme v této lahvi, je výtažek z ryb. Je to z toho důvodu, že rybí kolagen, DNA rybí, je velice blízké našemu a tělo ho umí daleko lépe zpracovat, využít. A tenhle ten kolagen má v sobě složky chondroitin, sulfát a glukosamin, což jsou složky, které aktivněji podporují výživu chrupavek a kloubu. Takže netýká se to jenom pokožky, ale je to i kloubní záležitost. Vyhlazuje svalstvo, je tam zdroj vitamin C, to je také důležité zmínit, protože bez vitaminu C tělo neumí využít kolagen. Takže dobré i pro sportovce? Samozřejmě tyhle ty produkty naše mají certifikace a dneska už máme i certifikát pro sportovce, že to není bráno jako doping. Dá se vůbec vašimi produkty takzvaně předávkovat? Je to všechno na přírodní bázi a předávkování je tady název. Jenom se zvedne účinnost produktu. Tělo si vezme to, co potřebuje, zbytek se vyloučí ven. Mariško, máte nějakou otázku ohledně tohoto produktu? No tak, jak byste říkala, že to jako je rybí, ale ještě něco jiného tam je, ne? Že to je taková krásná barva, něco jako ta kustovnice, nebo to... Ne. Co se týká kustovnice, tak vlastně je ve firmě pouze jeden jediný produkt a to ten, který jsme probírali. A to je opravdu 100% vylisovaná šťáva z kustovnice čínské. A tady tohle vlastně je hydrolyzovaný kolagen z mořské ryby. A tu barvu vlastně to má z toho důvodu, že je do toho přidám borůvková příchuť. Tak proto mě jako právě zajímá, že je to taková krásná barva. Přesně tak, je tam přírodní borůvka, aby to bylo i především pro dámy pitelné, aby to bylo lahodné. Ano. A co je možná taková zajímavá informace, tak je to kolagen na vnitřní užití,
protože vlastně většina našich produktů a i ty, které tu budeme představovat, jsou tekuté produkty a důvodem je samozřejmě to, že ta vstřebatelnost a užitečnost pro to tělo je úplně někde jinde než v tabletách. A co se týká tohoto kolagenu, tak se pije zásadně na noc, takže se pije malý panák vlastně před spaním, protože tělo, když regeneruje a spí, tak dokáže vlastně ten kolagen lépe vstřebat a ta využitelnost je zase úplně někde jinde, než kdyby ho člověk pil ráno nebo dopoledne nebo přes den. To je taky ten hodně důležitá informace. A ty dosavadní produkty, které jsou na trhu, nějakým způsobem vyvíjí se stále nebo vznikají i nové produkty? Určitě majitel přichází s novými produkty, které byly představeny minulý týden a týká se to živých enzymů. A ty dosavadní produkty, které jsou na trhu, tak se nějakým způsobem vylepšují? Ano, tenhle ten kolagen je vylepšený o ten chondroitin sulfat a glukosamin, který je aktivnější na ty chrupavky naše klouby. Když vezmeme ty zkušenosti, je protizánětlivý, takže veškeré ekzémy, lupenky, kožní onemocnění, vyhlazuje svalstvo, takže i srdeční záležitost. Mám tady zkušenost s pánem, který měl srdeční arytmii, byl na spánkovém centru, dostal přístroj, musel spát s přístrojem, je to nepříjemné jak pro něj, tak i pro partnerku. Začal nám pít kolagen kvůli kloubům, ale tělo je chytré natolik, že si sámo řekne, srdce je přednější, takže klouby počkají, takže vyhladilo svalstvo srdeční. Dneska nám spí bez přístroje a klouby jsou v pořádku. Ale myslím, že se shodneme, Maruško, že ty lahve mají nádhernou energii. Právě. I na pohled. Takový zvláštní, jo? Takový prostě okamžitě, jak se říká, padne do oka, že jo? Takže, určitě jo. No, krásně barevné. No, tak. Sklo je přírodní produkt. A chutnají výborně. Především hlavně i spousta lidí, kteří se rozhodují pro naši firmu nebo pro naše produkty, tak většinou začínají tím, že ty produkty odzkouší sami na sobě a pak je dávají jako dar. A asi se shodneme na tom, že už trošku pominula a odzvonila doba dávat jako dárek někomu vína nebo šampaňské. A to se děje samozřejmě normálně, ale je o mnoho bohatomyslnější dát někomu láhev zdraví. Tak, přesně tak. Mě by zajímalo, máte i nějaký produkt na pročištění organismu, na detoxikaci? Máme tady kouzelnou směsici Revitalize. A je to kouzelná směsice, kde se skládá z aloe vera. Je tam složení agave a acai. Agave je pětkrát sladší jako med. Výborně chutná, protože kdo zná pravou aloe vera, tak určitě ví, že má cibulkovou příchuť, nechutná a má hořkou příchuť. Takže je až nepoužitelná. Je to jediný produkt, který je v plastu a je to z toho důvodu, že aloe vera reaguje se sklem a s kovem. Proto majitel musel zvolit tuhletu cestu a všimněte si, že mnoho dodavatelů, co se týče aloe vera, dodávají produkt v tomto plastovém podání. My jsme měli možnost na Kanárských ostrovech na plantážích přímo ochutnat tu pravou aloe vera, protože na trhu 364 druhů rostlin pouze jedna jediná je netoxická. A paní, která nám tam dávala výklad, tak vykládala o své zkušenosti, protože aloe obsahuje takzvaný aloin, který je silně projímatelný. A odstraňuje se tím, že ta dužina se ponoří na 8 hodin do vody a co hodinu se obměňuje voda. A tenhle ten aloin se do té vody takzvaně vyplaví. Na paní si zapomněla umýt ruce a když dělala potom večeři rodině, tato rodina strávila na záchodě 2 dny. Odnesla. 2 dny. Takhle silný je aloin. Takže v tomhle směru je zbavený aloin, využita tam je dužina. Jsou tam přímo kousky té dužiny v této revitalize. A když člověk potom popí tenhle ten produkt, tak díky tomu složení je velice chutný, lahodný a říká se, kudy teče, tudy hojí. To je pravda. Už jsme ji taky načali. Vynikající. Milí diváci chutnali. No. Je vynikající. Na našem trhu je řada produktů z aloe vera. Opět otázka, jak poznáme tu opravdovou nebo tu kvalitní aloe veru? Tak jak už jsem se zmínil, jsou tady přímo kousky té dužiny a to složení už odpovídá o té kvalitě, že to agave a acai. Agave to přírodní sladidlo a acai brazilská borůvka, když to takhle přirovnáme, spoustu antioxidantů, minerálních látek, vitaminů. Dvě silné složky.
Přesně tak. Ale hlavně především u tohoto produktu platí, že tím, že těch alojek je na trhu spousta, tak by opravdu ten člověk prostě měl zkusit a vyzkoušet. A ono poté, podle té chutí a to, jak to tomu tělu sedne, tak to tělo je natolik chytré, že dokáže už samo rozpoznat, jestli to tělem jenom proteče a nic se nestane, anebo jestli když to pít začne, tak ta hodnota pro to tělo a ten stav se prostě začne razantně zlepšovat anebo měnit. A s čím vším nám tato lahvička kouzelná může pomoci? Ta revitalize nám krásně harmonizuje zažívání. Pokud má někdo pálení žáhy, dejte revitalize. Během chviličky se to krásně zharmonizuje, srovná. Když člověk potom používá tu chemii a ty léky, tak samozřejmě utlumí tu plynatost v tom žaludku, ale na dočas. Potom ta plynatost se zvedne a je potřeba zase další prášky, další chemie. Takže ono to pH v tom žaludku se takzvaně jakoby nesklidní, kdežto ta revitalize to pH nám krásně zharmonizuje. Takže nám může třeba nahradit při lécích nebo při třeba antibiotikách probiotika? Tam bych se zmínil, co se týče jakoby toho probiotikum u dalšího produktu. A ještě se vrátím k tomu revitalize, protože dovede krásně pročišťovat kapilárky a mikrocévky. To jsou oblasti, kde potom hrozí mozkové mrtvice a srdeční infarkty. Prosím, máte to vymakané, jak se říká, že jo? Jaký z toho máte pocit vy? No já jsem myslela, že to je likér. Že to je alkoholický. Maruška si myslela, že je v tom alkohol. No, že fakt to je vynikající chuťově. Není v tom alkohol, slečno. Ale i přesto je to výborný. Zmínila jsem ty probiotika. Tak máte také na to nějaký produkt? Určitě máme. Je to Imunita. Tenhle ten produkt se vyrábí v Bratislavě. Ten krásně září. Přesně tak. Je to vlastně, tak jak jsme se bavili tady o té hlivě ústřičné, tak jsou to vyextrahované beta-glukany z hlivy ústřičné. A už naše babičky, prababičky a praprababičky byly natolik inteligentní ženy, že věděli, že hlíva ústřičná prostě dělá zázraky. Akorát nevěděli jednu dost zásadní věc, že aby člověk dostal do takového stavu, aby měla takové účinky, jaké to tělo potřebuje, tak to bohužel nebyli schopné, protože při těch technologiích a při té rozvoji té civilizace, jaká byla dřív, to prostě nebylo možné. Takže co se týká té hlivy ústřičné, tak se dostali třeba procentuálně na 50-60% její využitelnosti, ale nedostali se na 98% čistotu, tak jak vlastně je tady ten produkt. A tím pádem ta jeho užitek a ta jeho užitečnost je úplně někde jinde. A já vždycky říkám a začíná čím dál víc se mi to potvrzovat a lidi se k tomu vracejí a souhlasí s mým názorem, že by to měla být taková první pomoc v každé domácnosti a v každé lednici, protože při jakémkoliv prvopočátku nachlazení, při jakémkoliv prvopočátku chřipky nebo onemocnění, tak opravdu s imunitou není záruka toho, že neonemocníte. Člověk může onemocnit, protože prostě ty nárazy na dnešní tělo jsou obrovské, ale s imunitou je jedna věc jistá, to ta, že ten průběh té nemoci bude kratší, bude daleko vstřícnější pro to vaše tělo a líp ho to tělo bude vstřebávat a bude trvat kratší dobu. My teďka se zaměřujeme hodně třeba na mateřské školky, kde především u těch mateřských školek a třeba mateřských center, tak ti rodiče si velmi dobře uvědomují, kolik peněz v podstatě strádají, když jim onemocní dítě. A na rovinu si řekněme, ne všechny rodiny v České republice a všude po světě mají tu možnost dát tu svou ratolest dohlídání takovým úžasným babičkám, jak nám třeba sedí tady vedle mě Maruška a nemají tu možnost a opravdu buď partner nebo partnerka musí zůstat doma a na tom finančním rozpočtu potom je to samozřejmě poznat, když to dítě dostane na 14 dnů, na 3 týdny antibiotika. Takže co se týká i těch mateřských školek, tak se snažíme dělat osvětu ohledně té prevence, aby si ti rodiče uvědomili, že
prevence je vždycky levnější než následná léčba. Stačí si dát jednoho panáčka denně. Přesně tak. A musí být v lednici? To je to zásadní věc, kterou jsme možná neřekli, tak... Všechny přípravky musí být v lednici. Všechny produkty, které se otevřou, musí být v lednici. A co se týká úteku stovnice čínské, tam na to obrovský pozor, protože tím, že tam není žádná konzervační látka, tak v momentě, kdybyste ji přes noc nedala do lednice, tak vám jednoduše zezelená, zkyselí. A proto tím, že je to v podstatě jenom vylisovaná šťáva, tak je to velmi náchylné na kontaminaci, takže ani žádné pití z hrdla. A musí se k tomu produktu opravdu člověk chovat tak, jako, že to je čistá příroda. Mě tak napadá, můžeme užívat více přípravku najednou? Tady se dá kombinovat, určitě ano. Tyhle ty produkty se vzájemně mezi sebou podporují. Je to tekutina, která se dobře vstřebává. A když se ještě vrátím k té imunitě, pojďme divákům objasnit, jak to funguje. Tady tyhle ty beta-glukany takzvaně se vážou na makrofágy, které podporují tvorbu bílých krvinek. Tím pádem náš imunitní systém je posílený a během jednoho, dvou dnů máte tu nemoc pryč. Když to ty chemické antibiotika fungují tím způsobem, oni vás sice uzdraví, ten průběh není sice dvoudenní, ale ta nemoc trvá týden, 14 dnů, měsíce, ale máte oslabenou imunitu. Jdete do kolektivu, ať to je mateřská školka, ať to jsou děti, ať to jsou dospělí v práci, máte oslabenou imunitu, tam je další viroza, další bakterie, které na vás číhají a tím pádem onemocníte a jste na dalších antibiotikách. A potom ty děti kolikrát mají dvoje, troje antibiotika za rok a tělo této chemie z těch antibiotik se zbavuje rok. Jedny antibiotika vylučuje z těla ven rok. Takže ty děti kolikrát už tu imunitu mají natolik oslabenou, že ani antibiotika nezabírají. Pomocí tohoto produktu máme krásné zkušenosti i o dvouměsíčních miminek. Nebal bych se i tyhle ty produkty dávat těhotným malým miminkám, vzhledem k tomu, že na láhvích je napsané nehodící se pro těhotné kojící matky a děti do 3 let, je to zákon. Ale zkušenosti máme i u těhotných. Je něco podstatného, co jsme o značce nebo produktech Ramisio nezmínili? Jak si lze objednat? Tak myslím, že když lidičky určitě budete mít potom zájem, tak jak se lze objednat? Ta filozofie firmy jde cestou takovou, že je velmi důležitý klientský servis. A ono opravdu na internetu si člověk v dnešní době může koupit cokoliv, jdete na jakýkoliv e-shop, cokoliv si objednáte. Ale já vždycky říkám, kdo vám z toho e-shopu zavolá, jaké potíže se vám při tom projevily, jestli se vám ulevilo, jestli se vám něco zlepšilo. V podstatě člověk jenom hádá nebo dedukuje, co by to vlastně mělo dělat nebo co by to nemělo dělat. Takže co se týká těch objednávek, tak je dobré sehnat si kontakt buď na mě nebo tady na kolegu nebo na lidi, kteří se tomu věnují po celé republice. A potom tam následuje vlastně ta fáze, když ten člověk chce vědět více informací, tak na základě toho se osobně potkáváme a vysvětlujeme mu vlastně, objasňujeme mu jeho otázky, protože těch otázek je samozřejmě spousta. Ale co se týká nákupu toho produktu, tak se nakupuje přes internet a vozí ho vlastně, dopravní společnost ho vozí přímo domů a můžou si ho lidi objednat klidně i na dobírku. Aby taky věděli. Přesně tak. Tak je něco podstatného, co jsme ještě nezmínili o produktech Ramisio? Preferujeme ten osobní kontakt, kde těm lidem dáme daleko víc informací, protože toho času a prostoru tady moc není. Samozřejmě můžou nás potkat na různých výstavách, ale my i na těch telefonech a jezdíme v podstatě po celé republice i na třeba na východ Slovenska, kde už dneska pravidelně děláváme přednášky a máme tam obrovskou skupinu lidí, kteří pochopili, co je Ramisio a rozhodli se vlastně do toho jít s náma a spolupracují. A možná by bylo hezké to zakončit takovým naším osobním sloganem, který je kdo jde vstříc slunci, jde vstříc úspěchu. To je hezké. Prostě udělat všechno pro svý zdraví, že? Přesně tak, protože to máme jenom jedno. Tak my máme společně s Maruškou. Děkujeme, že jste přijali pozvání k nám do studia. Dnešním hostem byl Vojtěch Juřenčák a Norbert Hájek ze společnosti Ramisio. Mějte se hezky a děkujeme moc za návštěvu. My taky děkujeme za pozvání a krásný den. Se daří. Díky. Díky. Díky.